To je závodnice, které patřil ten aplaus v dráze číslo 4. Česká republika A. Jednice Anja Alderman Německo, Gabriela Gigová z Bulharska a Daria Dorošenko Bělorusko v dráze číslo 3. Takže držme palce Lucce, ať jí všechno vyjde. Zatím to vypadá velice dobře. Lucka Hirnerová 8.15 a není daleko od šance. No a radost tam je. Lucka Hirnerová vítězkou 12. běhu. Do finále to ale nebude. To byl další nádherný souboj. Bylo to opět hodně vyrovnané a ta stěna opravdu je plynulá a stojí to za to se na to podívat. Ona vlastně té Ukrajince o kousíček utekla na tom náběhu. Ale bylo to hodně vyrovnané, bylo to jenom o tom doskoku, jenom o tom, kdo první sepne tu časomíru. A Luce se to povedlo. Myslím, že krásný čas.